Vetřelec versus Predátor je první film, ve kterém se v souboji na život a na smrt utkají dvě legendární vesmírná monstra, a to Vetřelec a Predátor. Režie filmu se měl původně ujmout režisér Guillermo del Toro, ten ale projekt odmítl a tak se režie ujal Paul W.S. Anderson. Ten natočil filmy jako Rally smrti, několik dílů ze série Resident Evil a jeden z mých nejoblíbenějších filmů Mortal Kombat – Boj na život a na smrt. Hlavní roli ve filmu stvárnila Sana Lathan, kterou můžete znát například z filmu Blade a nebo Doživotí. Ve vedlejší roli se zde objevuje herec Lance Henriksen, kterého můžete znát z filmů Vetřelci, Studený jako kámen nebo Terminátor. Jelikož se film natáčel i v Praze, můžeme ve filmu vidět několik českých herců a kaskadérů, například Petra Jákla. Ve filmu se objeví přesně tři predátoři a co je na nich zajímavé je hlavně to, že všechny tři stvárnil jeden herec, a to Ian White. Toho můžete znát například jako Gregora Clegane z druhé série Game of Thrones. Režisér Anderson chtěl do filmu obsadit i Arnolda Schwarzeneggera. Ten si měl zahrát malé cameo na konci filmu a Arnold s tím souhlasil. Ovšem měl jednu podmínku a to, že se filmu účastní jenom pokud prohraje volby. No a jelikož Arnold volby vyhrál, tak se ve filmu neukázal, což je za mě docela škoda. Já jsem tenhle film viděl jako malý šulda a co si pamatuju, tak mě to hodně bavilo. A koukal jsem na to docela často. Ale jak jsem stárnul, začal jsem vidět různé nedostatky, ale i tak ten film mám dost rád. No, nebudu se zdržovat a vrhneme se přímo na to. Náš film začíná v roce 1904 na Antarktidě. Sledujeme zde nějakého omrzlého pána, který před něčím utíká. Pán se schová do nějaké budovy, ale tam je již očekáván. Přesouváme se v čase do roku 2004. Nacházíme se v monitorovací stanici společnosti Valent, kde zaměstnanci mají očividně spoustu práce. Z jejich zaměstnanosti je něco ale vyruší. Satelit totiž něco zaměřil. No a my se přesouváme k naší hlavní hrdince Lex, která je odborníkem pro přežití na ledu a momentálně si leze někde po horách. Té zavolá jistý Max, který Lex nabídne práci pro společnosti Valent. Lex je sice daleko od civilizace, ale Maxovi to nevadí, protože už na ní čeká s vrtulníkem. Přesuneme se tedy do Mexika, kde se nachází naše další hlavní postava, archeolog Sebastian. Tomu se moc na vykopávkách nedaří, naštěstí i jeho navštíví Max a nabídne mu práci. Vrátíme se k Lex, která letí vrtulníkem s dalším vědcem, který má pracovat pro Valenda, Millerem, který je asi nejotravnější postava ve filmu. Společně tedy doletí na Valendův ledoborec, kde se koná schůze, kde se objeví i sám pan Valend a seznámí všechny přítomné s tím, co objevil jeho satelit. Je to pyramida, pohřbená hluboko pod ledem. Ovšem, nikdo neví, z jaké kultury pochází, protože má na sobě prvky tří kultur, a to aztécké, kambodžské a egyptské. Nadšený Sebastian to Valendovi potvrdí a Valend je nadšený, že může vyrazit. Ovšem, kdo není moc nadšený, je Lex, protože Valend hrozně pospíchá a Lex by chtěla, aby byl tým pořádně připravený, než vyrazí. Valend ovšem nesouhlasí a proto Lex odmítá. Ovšem, to je jen příspěvek dramatičnosti a Lex si to samozřejmě později rozmyslí. A proč? Protože Valend kontaktoval jiného experta, který však podle Lex stojí za prd a Miller se Sebastianem jí nakonec ukecají. Takže se může vyrazit. No a mezi tím? Ve vesmíru vidíme loď, která vypálí na zemi laserový paprsek. Že by se už pomalu přibližovali predátoři? Valendova výprava tedy vyrazí na cestu a dorazí do opuštěné rybářské vesničky. Zde se vydají na průzkum, přičemž se ztratí Miller, kterého pak najde Lex a vyděsí ho k posledku. Lex! Nikdo nepůjde nikam sám. Skupina pak najde tunel, který vede hluboko pod led, a to přímo až k pyramidě. To Valenda potěší, protože se s tím aspoň nemusí piplat oni, což jim ušetří spoustu času. Mimochodem, na místo už dorazili predátoři. Takže naše výpravička může pomalu vyrazit, ale ještě předtím Lex načape Valenda,
který nám tak trošku kašlinká. Lex ho nechce vzít sebou, ale Wayland ji ukecá. Jo. Jo. Lex je opravdu žena slova. Naše partička i s Waylandem tady jde dolů, přičem se něco podělá a Wayland málem slítne dolů. Ovšem, je tady Lex a toho zachrání. Pak se konečně dostaneme k pyramidě. Partička vstoupí dovnitř, přičemž tady týpeček šlápne na dlaždici, která něco aktivuje. A co aktivuje? Přesně tak, aktivuje vetřelčí královnu, která okamžitě začne klást vejce. Mezitím na povrchu si kluci predátorští dají takovou malou rozcvičku, přičemž všechny pozabíjí až tady na Quina. Ten při svém úprku vystřelí na jednoho z predátorů a tak se nám odhalí první z nich, a to je vůdce skupiny Celtic. Ten Quina trošku pomlátí a následně ho schodí do tunelu. A krom Celtica jsou tu ještě Scar a Chopper. Mezitím uvnitř pyramidy naše průzkumná skupinka narazí na podivnou místnost, kterou Sebastian nazve obětní komnatou. A to proto, že se zde nachází oltáře, na kterých se válí mrtvoly. No a taky tu najdou Fejzagra. To je docela red flag, nemyslíte? Max pak objeví šachtu do další místnosti, takže se jde dál, ale předtím se skupina rozdělí na dva týmy. Proč? Netuším. Takže na místě zůstane Tommy, Russellová a ještě pár random týpků. Jo, mimochodem, Quinn ten svůj pá přežil. Aha, OK, tak na Quina zapomeňte. Tým A tedy pokračuje v průzkumu a najdou sarkofág, který otevřou a v něm najdou... No, my vzdělanější samozřejmě víme, o co jde, ale náš tým vědců nemá ani páru. Každopádně... Co udělá náš tým, když najde plazmové zbraně? Ne, počkat, to nemá smysl. Jasně, že je počoří. Čímž spustí pyramidu, která se začne měnit. To zastihne predátory, kteří zrychlí tempo, a taky to zastihne tým B, u kterých se objeví... Virbel, prosím... Ano, vetřelčí vejce. Takže uděláme našemu týmu B, pá, pá. Jinak co je zajímavé je to, že tým B měl přesně tolik členů, kolik bylo v místnosti oltářů. Všimli jste si? Jakoby Max věděl, co se bude dít. A proto je tam nechal. Že by Max byl tajný špion pracující pro predátory? Nebo dokonce pro vetřelce? Tým A mezi tím pokračuje dál. Jo a co jsem zapomněl říct je to, že jsou ozbrojeni. Teda většina, krom Waylanda, Lex, Millera a Sebastiana. Mezitím se nám probouzí Russellová. Tu začne po chvilce bolet bříško. A co to asi znamená? Naše predátorské trio zatím dorazí k sarkofágu, který je prázdný. To je pěkně namíchne, a tak se rozdělí a vyrazí lovit náš lidský tým. První, kdo na ně narazí, je Scar. Ten sejme Petra Jákla. Ano, to byl skutečně Petr Jákl. A následně ještě dalšího random borce, což má za následek, že na něj začnou střílet. Scar si tedy s nimi chvilku hraje, dokud se pyramida nezačne měnit a skupina se nerozdělí. Takže Connor zahučí do díry, Wayland, Lex, Max a Sebastian utečou do jiné místnosti a Miller s Verheidenem zůstanou na místě. No ale co chudá Connors? Ten je jediný sám. Jak to s ním asi dopadne? Sebastian pak přijde s teorií, že se pyramida mění každých 10 minut, která mu vyjde, a tak zbytek týmu pokračuje dál. I Miller s Verheidenem mohou pokračovat, a to přímo temnými šachtami, které jsou podobné těm, kde se ztratil Connors. No a pak to jde fofrem. Verheiden najde Connorsovu zbraň a následně zahučí do díry.
Dole pak Ferhajdna překvapí pár přátel. Chceš si kousnout, ty jeden hnusnej hajzle! No a ti si následně dojdou i pro Millera. Můj bože! Takže už nám zbývají jen 4 přeživší, na které po chvilce narazí Celtic s Chopperem. Celtic chytí do sítě Maxe a následně ho v klidu dorazí, přičemž drží pod krkem Sebastiana. Lex mu chce jít na pomoc, ale do cesty se jí připlete Chopper. Ale než Lex stačí něco udělat... OK, takže Chopper byl penetrován zezadu. What? OK, to zní fakt blbě. A kdo za to může? No jasně, že vetřelec, který si s Chopperem vymění pohled a pak ho dorazí. Tato situace samozřejmě nakrkne Celtica, který zahodí Sebastiana a pustí se s vetřelcem do boje. A přátelé, tohle je nejlepší fight z filmu. Bohužel, kvůli autorským právům vám ho musím trošku prostříhat. Enjoy! Celticovi se tedy povede dostat vetřelce do sítě. Ovšem, když už to vypadá, že má vyhráno... Fatality. Jo, takže druhý predátor je dead. Mezitím naši 3 přeživší utekli, ale v patách jim je poslední žijící predátor Scar. Tomu se do cesty postaví Wayland, který se rozhodl obětovat. Pro Scara to ale není žádný soupeř a tak Waylanda nezabije, protože zjistí, že je nemocný. Wayland ale ještě neskončil a Scara napadne. A to improvizovaným plamenometem. Neukazuj mi záda. Do it. No a to už se Scarovi moc nelíbí a tak Waylanda sejme. Sebastian a Lex utečou a pyramida se zase začne měnit, takže jsou prozatím před Scarem v bezpečí. Scar mezitím sejme Facehuggera. A následně jednoho Xenomorfa, což je vlastně dospělý vetřelec. Následně si Scar sundá masku a krví mrtvého Facehuggera si udělá na masce a následně i na ksichtě znamení. A víte, proč to dělá? Protože ti 3 predátoři jsou vlastně pubertáci a přišli do pyramidy, aby lovili vetřelce a dokázali tak svou dospělost. Hezké, co? Takže se vlastně nejedná o zkušené lovce, které jsme viděli v předchozích filmech. Ne. Každopádně, zatímco si Scar dělá znamení, objeví se další facehugger, který na Scara skočí. Ale jestli se mu povedlo se přisát na ksicht, to nevíme. Sebastian zatím ve vedlejší místnosti čte hieroglyfy, kde se dozvíme něco málo z historie. Převážně to, že predátoři naučili lidi stavět a vraceli se každých 100 let, aby zde mladí predátoři dělali rituál dospělosti, čemu jsou zapotřebí vlastně vetřelci, a proto predátoři chovali lidi jako inkubátory. No a když predátor prošel rituálem, byl uznán za dospělého, ale pokud ne... Ale když prohrála lovec... Ujistili se, že nic nepřežije.
Takže celá věc vlastně byla past. Waylandovi lidi na ní krásně skočili, jo, a Max opravdu nebyl špion, to byl jenom for. Mezitím, ach jo, Miller ještě žije. Ale očividně ne nadlouho, protože se právě nachází ve hnízdě vetřelců, kde se zrovna na něj třese facehugger. Miller ale sebere vedle spoutanému Verheidenovi pistoli a facehuggera odpráskne. Jenže... Tak, Millere pápa, vůbec se mi nechyběl a chybět ani nebudeš. Vrátíme se k Sebastianovi a Lex, které dojde, že jsou úplní idioti, protože sebrali predátorům zbraně a proto se rozhodne jí Scarovi vrátit. Proto je vlastně Scar pronásleduje, protože Lex má v batohu jeden z plazmaganů. Pyramida se tedy opět začne měnit a tak naše přeživší duo vyrazí hledat Scara. Jenže po cestě potkají vetřelce a tak se dají na útěk, přičemž Lex málem zahučí do díry. Sebastian ji zachrání, ale objeví se náš známý vetřelec se síťovaným vzorem na hlavě, a.k.a. Grid. Ten čapne Sebastiana a odnese ho pryč, takže nám zůstala jenom Lex. Ta chvilku bloudí po chodbách, dokud nenarazí na Scara. Ten ji chce samozřejmě napadnout, ale Lex mu vrátí jeho zbraň. Nepřítel mého nepřítel je můj přítel. Ovšem, než si Scar vezme, objeví se vetřelci a Scara napadnou. Jeden z nich si všimne i Lex, ale ta si vezme Scarovo kopí a... Takže Lex se povedlo zabít Xenomorfa a Scar má konečně plazmagan. Díky tomu zaplaší vetřelce na útěk a lov může konečně začít. Lex ale nechce zůstat sama a tak na Scara vystartuje, že jde s ním. Ten ji sebou moc nechce, ale pak si všimne mrtvého vetřelce, kterého Lex zabila. Scar se nakonec rozhodne, že Lex sebou vezme a vyrobí stylové kopí a štít z vetřelčího ocasu a hlavy. Mezitím královna zavolá k sobě své vetřelce a ti uvolní spout. No, myslím, že Scara a Lex čeká boss fight. Naše dvojce, predátor a lidská žena, společně vyrazí, a to přímo do hnízda vetřelců, kde najdou Sebastiana, který je ještě naživu, ale už má v sobě Chessbastera, což je ten malý vetřelec, co z vás vyleze. Lex chce Sebu zachránit, ale Scary to nechce dovolit, protože ví, že už je pozdě. Lex se nakonec rozhodne ušetřit Sebastiana bolesti a tak ho zastřelí. Na Scara pak ze Sebastiana vyskočí Chessbuster a Scar ho jen tak nonchalantně chytí a zlomí mu vaz. No a jelikož se právě nacházejí v hnízdě, Scar aktivuje svou kapesní bombu, kterou nechá na místě, a společně s Lex utečou k východu. Tam je napadne Grid a jeho Felas, kteří připraví Scara o plazmagan. Lex ale včas aktivuje naviják, takže společně se Scarem naskočí na vozík a vyjedou z tunelu dřív, než vybouchne bomba. Scar a Lex jsou venku a jelikož mají vyhráno, tak si Scar sundá masku. Přátelé, taky vám přijde hrozně roztomilej? No, každopádně Scar chce Lex projevit čest a taky na tvář vypálí znak, který má on. Lex se tedy stala oficiálně dospělou. Pak ale... A je. Královna je venku. A je pěkně nastavená, protože Scary před chvilkou odpálil celé hnízdo i s jejími potomky. Což by samozřejmě nastavilo každou asertivní mámu, že? Takže se nám strhne boj. I když Scar a Lex bojují docela statečně, její veličenstvo je trošku tvrdší oříšek a s Lex to nevypadá moc dobře. Ovšem, Scar to nevzdává.
Jo, tohle bylo hodně cool, ne že ne. Lex pak vymyslí plán, jak královnu porazit a využije k tomu řetěz, který visí na krku. Královně, ne Lex. Takže Scar a Lex stáhnou královnu ke srázu a Lex následně uvazuje řetěz k nádrži nebo silu nebo co to je. Ovšem, když to uváže... Ne, Skare, ne, ty ne. Jo, takže náš predátor je ze hry a zatímco si s ním královna hraje... A je to. Lex sejmula královnu vetřelců. A co Scar? Ten umírá čestnou smrtí, když tu náhle... Přesně tak. Jsou tu predátoři, kteří si přišli pro mrtvolu Scara. Každopádně Elder, což je ten postarší s tou kápí, si všimne znamení na Lexině tváři a taky daruje své kopí jako výraz úcty. Predátoři následně odlétají. Film končí záběrem na oltář, na kterém leží mrtvý Scar. Hunters lost. They made sure nothing survived. Jelikož jsem film viděl hodněkrát jako malý a hodně jsem ho miloval, tak mám k tomuhle filmu pevnou citovou vazbu. Co si budeme povídat, není to žádný zázrak a je to prostě béčkovej akčňák, které jsou u Andersna běžné. Ovšem, akce tu je poměrně slušná, například souboj mezi Gridem a Celticem je fakt zábavný. Každopádně, i když jde o Bčko, herci se snaží a mezi postavami si najdete i své oblíbence. Třeba Lex je sympatická a fandíte ji, Sebastian, nebo dokonce i Wayland. Ovšem, kdo mi tu vadil, byl Miller, ten byl fakt otravnej. Koho ale musím ocenit, jsou Ian White a Tom Woodruff, kteří stvárnili Predátory a Vetřelce. Ti se svých rolí chopili na jedničku, obzvlášť Ian, který do trojice Predátorů vnesl viditelně odlišné osobnosti. Každopádně, když jsem u Predátorů, jejich design je fakt super. Celtic, Chopper i Scar vypadají nádherně a nejen oni, všichni Predátoři, co se zde objeví. Proto vlastním akční figurku každého z nich. No a co říct k negativům? No, je to prostě Bčko, u kterého nemá cenu moc přemýšlet. Někteří herci jsou takový prkení, ale dá se jim to odpustit. Příběh je takový mech, ale na druhou stranu ten rituál dospělosti se mi líbí. No a jedna taková má osobní výtka. Ten souboj mezi Celticem a Gridem je cool, ale ten konec bych udělal trochu jinak. Já osobně bych totiž nechal Celtica zvítězit a pak bych na něj nahnal přes silu. Myslím si, že to by bylo stylovější, než to, že Grid sejme nejdřív Chopra a pak i jeho. No což, každopádně, i když je to průměrný akčňák, který není nijak děsivý, je to zábava a já tehle snímek můžu doporučit jako příjemnou popcornovku na dlouhý večer. Vetřelec vs. Predátor 2 je druhý díl, kde spolu změří síly Vetřelec s Predátorem. Jedná se o přímé pokračování, kterého se ujalo režisérské duo Colin Strauss a Greg Strauss. Že mají stejná příjmení není náhoda, jo, jsou to bráchové. No a tihle bráchové natočili krom AVPčka 2 ještě jeden film jménem Pavouci z vesmíru a ten jsem neviděl. Hlavní roli se zde objevuje herec Steven Pascal, což je převážně seriálový herec, a herečka Reiko Ellsworth, která je na tom dost podobně. Do role Predátora byl opět obsazen Ian White. Ano, ten samý Ian White, který si v předchozím díle zahrál Celtica,
Chopra a Scara. Film se natáčel převážně v Kanadě a jedná se o první snímek, kde divák může vidět planetu predátorů, byť jen na okamžik. Film byl dvakrát nominován na Zlatou malinu, a to za nejhorší pokračování a nejhorší rádoby horor. No abych řekl pravdu, oproti jedničce jsem tento film viděl jen párkrát a i když má pár cool momentů, nějak extra mě nezaujal a v některých případech jsem se i dost nudil. Ale to vám řeknu až později. Jelikož jsem moc podstatných informací o filmu nenašel, není důvod tehle úvod dál protahovat a pustíme se rovnou do děje filmu, kterým vás provede Betty. Druhý snímek začíná, kde první skončil, takže opět vidíme, jak se nám ze Scara narodil malý prealien. Jo a vůbec neřešme, že ta místnost vypadá úplně jinak. Přesouváme se na predátorský člun, kde je na palubě i náš drobeček, který mezi tím vyrostl. Ten napadne několik predátorů a na lodi vypukne chaos. My se ale přesuneme zpátky na zem za Tačkou a Synkem, kteří zpozorovali pár vesmírné lodi a tak se jdou na místo podívat. No jelikož na lodi bylo pár facehuggerů, tak co se asi tak může stát? Tačka se Synkem se tedy dají na útěk, ale facehuggeri jsou jim v patách. Tačka se brání, což mu způsobí malou spršku kyseliny a pak následně Francouza, kterého se následně dočká i Synek. Tati. Přesouváme se na planetu predátorů, kde náš hlavní lovec a veterán jménem Wolf dostává zprávu o havárii lodě. A tak si bere své vybavení a vyráží na cestu. Přesuneme se zpět na zemi, kde se seznamujeme s dvěmi hlavními postavami, a to jsou Dallas a policista Eddie. No a následně poznáváme i Dallasova mladšího bráchu, který rozváží pizzu a zrovna ji veze holce, na kterou má crush. A aby to nebylo málo klišé, ta chodí s klukem, který je debil. Mimochodem jmenuje se Ricky a jeho crush je Jesse. No a jelikož je Jessenin kluk debil, jak už jsme si říkali, tak dá Ricky mu počuní a zahodí mu klíče do kanálu, aby dokázal svou dominanci. My se ale přesuneme k Eddiemu, který vlastně narazí na auto našeho taťky se Synkem. A co ti? Jak se mají? A moc dobře ne. Tati? No. Wait. Přesuneme se za další hlavní postavou a to je Wanda Kelly, která se vrátila domů. Jo a bratři Dallas a Ricky se konečně po letech setkali. Nicméně my se přesuneme někam, kde je to zajímavější, a to do městské stoky, kde žije banda bezdomáčů. Ti mají nečekanou návštěvu. Surprise, motherfucker! Rodinka se nám pěkně rozrůstá, ale to už na zem dorazil Wolf. Ten prozkoumá trosky lodi a z masky mrtvého predátora si přehraje záznam toho, co se na lodi stalo. Díky tomu zjišťuje, že na lodi byl prealien, což ho moc nepotěší, a tak si pobere nějaké to vybavení, vyhodí trosky lodi do vzduchu a vyrazí na lov. Bratrské duo Dallas a Ricky šmědí po kanálech, kde hledají Rickyho klíče a překvapivě nenarazí na vetřelce, nebo vlastně narazí, ale je na Chessbustera, který uteče. Mezitím policie v lese pátrá po Tačkovi a Synkovi a my zde poznáváme nejotravnější postavu z filmu, což je Tačkova žena Darcy. No, God, please, no, no! Při hledání však jeden policista narazí na Wolfa, který čistí stopy po vetřelcích a tohle setkání pro ní nedopadne moc dobře. Fatality. Jeho ostatky pak další den najde Eddie.
Wolf má další zastávku a to jsou městské stoky. Tam likviduje bordel po vetřelcích, dokud na pár z nich nenarazí. Ale Wolf je badass, takže si s nimi hravě poradí, což neuvidíte, protože ta scéna je tak tmavá, že prostě není nic vidět. Každopádně do boje se zapojí i Pre-Alien, který Wolfa odpálí kamsi do hala a pak se společně s ostatními vetřelci rozutečou do ulic města. Wolf jim ale na stopě. Přesouváme se do místního bistra, kde servírka, jejíž jméno jsem zapomněla, se chystá domů, ale pak... Nastal čas na trochu romantiky. Ricky a Jess mají sraz bazénu, ale na místo pak přijede je Jessin bývalý a jeho felas. A ti se rozhodnou, že Ricky ho utopí. Mezitím Wolf loví vetřelce v místní elektrárně, kde omylem vyhodí proud celého města, což rozpoutá mezi všemi ještě větší chaos. My se vrátíme zpět našim pubertákům, kteří topili Rickyho, dokud se na místě neobjeví vetřelec a nezabije jednoho random týpka. Zbytek partičky uteče pryč, ale po cestě ztratí random týpka číslo 2. Vrátíme se ke Kelly domů, kde malá Molly šmíruje sousedy a všimne si vetřelce, takže přivolá tatínka i maminku. Tatínek se podívá z okna, aby dceři ukázal, že venku opravdu nic není a... Vidíš? Nic tu není. Zbohem, taťko. Vrátíme se do bazénu, kam se šli podívat dál s Eddiem. Udělali tak, protože tam poslal Ricky s tím, že na ně něco zaútočilo a zabilo dva členy skupinky. Po prozkoumání prostoru bazénu však krom krve nenajdou nic moc. Mezitím otravná matka navštíví bistro, ve kterém pracuje její kamarádka, aby ji odvedla domů. Nicméně najde tam tohle. Kelly a Molly společně utečou na místní hřbitov, kde se momentálně léčí Wolf. Zde holky narazí na tohle chlápka, který chce, aby Molly byla ticho a neupozornila tak na jejich přítomnost. Pak ale z nějakého důvodu začne řvát sám. Čeho si samozřejmě všimne Wolf, který zároveň zahlédne, že je týpek ozbrojený. No a tak s ním udělá krátký proces. Ať sklapne, ať drží zobák, nebojí! Nice. Kelly s Molly tedy utečou, avšak Wolf je nechá na pokoji. Přesuneme se opět k naší hlavní skupině přeživších, ke které se přidá i Darcy. Ježíši Kriste. No! Parta se rozhodne vloupat do místního obchodu se zbraněmi, což je docela chytrý nápad. V tu chvíli na místo dorazí národní garda, ale tak rychle jak dorazí, tak rychle vyfejlí. Mimochodem naše hlavní parta přibere ještě další dva členy, místní vyhulence. Jo, to je určitě dobrý nápad. Pak se k partě přidají i Kelly s Molly. No a přátelé, my se teď podíváme do místní nemocnice, kam si to zamířil Pre-Alien. Ten se rozhodl trošku rozšířit rodinu a tak... oplodní místní těhotné matky. Což je pěkný kekel a tahle scéna je fakt nechutná. Přesuneme se zpátky do obchodu se zbraněmi. Zde naše přeživší navštívili vetřelci, ale také Wolf. Ten sejme naše zhulence, které jsme si moc dlouho neužili, a pak tak trochu způsobí hnusnou, ale celkem cool smrt bývalému Jesse. Naše parta musí tedy utéct pryč. Mezitím se v nemocnici narodilo pár novorozenců. Jak rozkošné.
No, takže partička přeživších uteče na ulici, kde narazí na auta národní gardy. Tam si poberou nějaké zbraně a následně se spojí s tajemným plukovníkem, kterým slíbí evakuaci, která se má uskutečnit na místním náměstí. Ovšem tenhle herec hrál většinou hajzly, takže moc nevěřím, že by jim vážně pomohl. Každopádně naše parta může bezpečně pokračovat díky Kelly, která umí řídit transportér, a tak ho ukradnou a jedou na náměstí. Ovšem Kelly pak zastaví, protože se jí plán pana plukovníka nelíbil a nevěří, že by se evakuace uskutečnila. A tak se naše parta rozdělí. Eddie a Darcy si tedy naskočí k nějaké partě, co jede kolem, a Kelly, Molly, Dallas, Ricky, Jess a nějaký random chlap jedou transportérem do nemocnice, protože se tam nachází vrtulník. Po chvilce tedy dorazí do nemocnice, kde je hrozný bordel. No ještě aby ne po tom, co ji navštívil Pre-Alien. Po chvilce se na místě objeví i Wolf a je odhodlaný Pre-Aliena sejmout. Naši přeživší tedy postupují po nemocnici, přičemž divák skoro nic nevidí, takže sama nevím, co bych o těch scénách řekla. Každopádně po chvilce random týpečka zabije vetřelec. Nebo asi prostě někdo umře. To vyděsí Jess, která spanikaří a dá se na útěk. V tu stejnou chvíli Wolf narazí na vetřelce a strhne se boj. No a jak tak Wolf likviduje vetřelce a hází kolem sebe disky. Jesse! Ne, počkej! Ajajaj. Tak s bohem, Jess. Tak to Ricky ho asi moc nepotěší. Takže na srdce Ricky se vrhne na Wolfa a začne po něm střílet. Díky čemuž Wolf přestane dávat pozor a jeden z vetřelců ho strhne do výtahové šachty. Dala si následně přivlastní zbraň Predyho a jak ji tak zkoumá, zbraňové šachty se vyšvihne ocas Pre-Aliena a Ricky ho poraní. Mezitím se na náměstí shromáždí několik lidí, kteří se musí bránit vetřelcům, dokud nedorazí vrtulníky. Které určitě dorazí, že? Kelly, Molly, Dallas a Ricky se pomalu blíží k vrtulníku. Tam se nakonec dostanou, ovšem Dallas začne mít menší potíže, ze kterého ale dostane... Ano, Wolf je naživu a je pěkně naprdnutej. Jenže Dallas není jeho cílem, tím je Pre-Alien, a tak se strhne boj. V tu chvíli naše přeživší čtveřice odlétá pryč, ale to nás nezajímá. Nás zajímá fight mezi Wolfem a Pre-Alienem. Tady máte tady pár záběrů. No, každopádně, souboj nakonec skončí tak, že se kluci zabijí navzájem. Jo a mimochodem, armáda schodí na město bombu, aby tak město izolovala a vetřelci se nešířili dál. Takže ti, co čekali na odvoz uprostřed náměstí, no, můžeme jim dát pápa. Takže z města utekla je naše svatá čtveřice, a to přímo do naručí vojáků, kteří je překvapivě nezastřelí, ale poskytnou jim lékařskou pomoc. Od Dallase si nakonec vezmou Wolfovu bouchačku. Potřebujeme pro bráchu doktora. Lékař je na cestě. Zajistěte všechny zbraně a celou oblast! No a my se přesuneme na konec. Film končí naším drahým plukovníkem, který právě Wolfovu zbraň odnese jisté paní Jutany. Yeah.
The hunters lost. They made sure nothing survived. No a je to za námi. Takže co bych tomuto snímku řekl? Je to o něco větší Bčkovina než je jednička a zároveň o dost horší film. Nápad naději je docela zajímavý. Malo město uprostřed lesů je napadeno vetřelci a na místo přichází BDS Predátor, který má tento problém vyřešit. To je celkem fajn, ale co tomu hodně ubírá je lidská linka, která je neuvěřitelně nudná a nezajímavá. A to hlavně díky postavám, které jsou takové nějaké a je těžké si zde najít nějakého oblíbence. Já i Betty jsme měli velký problém si někoho oblíbit, ale nakonec jsme se shodli, že nejlepší postavy jsou Kelly a Eddie. Jinak nic moc. Efekty ve filmu jsou tak 50-50, někde to vypadá docela solidně, ale jinde je to fakt hnusně digitální, jako například Wolfův obličej, ten se moc nepovedl. Další věc, co filmu hodně škodí, je neustálá tma, díky které divák ztrácí přehled o tom, co se děje, a většina akce je tak totálně zabitá. Například scéna v kanále. Divák chce vidět, jak Wolf zabíjí vetřelce, ale nevidí vůbec nic. A to je velká škoda, protože Wolf je prostě cool. A já i Betty jsme se shodli, že právě Wolf je to nejlepší, co na filmu je. Vypadá dobře, je to hrozný badass a prostě si ho chcete pořádně užít. I Prealien je docela zajímavé monstrum, ale je tu stejný problém jako u Wolfa. Tma. Další věc, co se nám na filmu líbila, byla možnost vidět planetu Predátorů. To ceníme. Ale celkově nás ten film moc nebavil. Ve filmu je non-stop tma, jsou tam scény, co jsou zbytečné a nudné a tempo filmu odsýpá hrozně pomalu oproti jedničce, která odsýpala docela rychle. Takže jak bychom to zakončili? No, tahle film je taková průměrná oddychovka, která asi neurazí, ale rozhodně nenatchne. Pokud si chcete pustit něco, kde je pár slušných killů a docela cool zabiják a nemusíte u toho vůbec přemýšlet, tak bych vám tohle asi doporučit mohl, ale jinak je to takový slabý průměr, u kterého se nebudete bát a místy se budete fakt hrozně nudit. Vetřelec versus Predátor. První snímek je zábavný Bčkový akčňák s poměrně slušným tempem, který odsýpá a nenudí. Herci se snaží a najdeme tu i pár postav, které si můžeme oblíbit. Predátoři vypadají opravdu dobře a jsou zábavní. I vetřelci jsou super a akce, kterou ve filmu najdeme, ta vás rozhodně nebude nudit. I když na ČSFD má tento film průměrné hodnocení, já osobně ho považuji za lehký Bčkový nadprůměr a pokud se chcete podívat na film, u kterého nemusíte moc přemýšlet a je zábavný a akční, tak vám první AVPčko mohu doporučit, ovšem bát se u toho rozhodně nebudete. Vetřelec versus Predátor 2. Druhý díl AVPčka je rozhodně horší film než ten předchozí. I když ve filmu najdem pár cool momentů, tak filmu ubližuje několik věcí, a to jsou špatní herci, ploché a nezajímavé postavy, a co je nejhorší, tma. Tma, která nás provází celým filmem a většinu akce prostě nevidíme. Predátor Wolf i Prealien jsou zajímavý, ale díky tomu, že film je tak tmavý, tak si je prostě nedokážeme pořádně užít, tak jak bychom chtěli. Každopádně tempo filmu je nudné, hodně scén tam je zbytečných a já tehle film opravdu nemůžu doporučit. Ale to není z důvodu, že by to byl tak odpadní film, ale spíš z toho, že to je hodně tmavý a nudný. Ale když totálně vypnete mozek a přivřete obě oči, tak by se to přežít dalo. Jo, a bát se u toho nebudete už vůbec. Tak jo, vážení přátelé, a tímto jsme ukončili sérii o Predátorovi. Doufám, že se vám líbila, protože musím přiznat, že tvorba těchto videí mě hodně bavilo a taky doufám, že se vám líbil další výkon Bettinky, která opravdu se snažila, brala to vážně, dokonce se na film podívala a i když u toho nudou usla, tak se nějak snažila to vypracovat. Každopádně, když jsme ukončili Predátora, čeká nás ještě vánoční bonus a následně oslý mustek, který nás přenese přímo do... Noční můry v Elm Street, ano. Slibuju, že už se na to konečně podíváme, takže už se mě nemusíte ustavičně ptát, kdy bude Noční můra, protože
Přijdou ještě dvě videa a pak se konečně dočkáte prvních tří filmů. Takže já děkuju za shlídnutí, můžete mi dát lajčisko, nebo odběr, nebo napsat nějaký komentář. No a přeju vám veselé Vánoce a šťastný nový rok, i když já přeju asi moc brzo. No to je jedno, každopádně ve vánočním speciálu vám popřeju ještě jednou. Takže mějte se hezky a čus!